Jak se liší to, jak v Hollywoodu vyučují hereství a jak v České republice? Je tam nějaký rozdíl mezi tím? Je tam rozdíl, jako já jsem, vlastně to bylo v roce 2003, jsem tam jel, protože tady jsme točili v Čechách film Triple X s Vinem Dieslem a Bad Company s Anthony Hopkinsem. Já měl možnost si tam zahrát a pak vlastně tady byla premiéra v Americe, takže já jsem tam odjel a vlastně bylo to i na poput režiséra francouzského Lika Besona, s kterým jsem dočel Johanku Sarku v 98. myslím, že to bylo. A to bylo vlastně tam, on mě oslovil a říká, hele, já ti pomůžu, když se naučíš anglicky, tak já ti pomůžu se dostat jako do Hollywoodu, pomůžu ti dostat prostě velké role atd. a tak dále. Já říkám, to je nějaká blbost, to jsem tak jako nevěřil. Ale v podstatě to byl spouštěcí motor pro mě se začít učit anglicky. A já jsem v té době, to byly ruce, nohy a, a hej, hello, dole, tak jsem zkoušel všechno, co prostě šlo. A to mě začalo mě to štvát, tak jsem se učil a učil jsem se, jelikož nejsem chytrý na angličtinu, jako nemám ty vlohy, že bych to hnedka odposlouchal. A tak jsem se učil čtyři hodiny denně dopoledne a dvě hodiny odpoledne vlastně s učitelem nějakým a dva roky. A pak vlastně jsem se to nějak jako začal to naučil a měl jsem hrozný akcent a opravdu jako přízvuk velikánský. A odjel jsem právě do toho Hollywoodu v roce 2003 a tam jsem začal chodit do té školy. A, a začal jsem chodit do školy na gramatiku, klasickou, jako státní školu, ale pro cizince, a pak do herecké školy a pak ještě jsem pochopil, když jsem si objednával u baru prostě nějaký drink a teďka oni říkají, ty vole, to je ten 100 tri, triple X a tohle to a já... A on, řekni něco. A já jsem něco říkal a on, tyjo, to je super. A teďka jsme se bavili a on říkal, to je tvůj hlas, ty to, ty to nehraješ. On si myslel, že si děláme. <laughs> jako jsem Xander Under Cage, <laughs> tam bylo nějaký come on bitches, come Xander Cage. A já jsem fakt říkal, tak jsem se cítil trapně, že říkám, ne, to musím tého akcentu se zbavit a chodil jsem tam do školy jako na výslovnost, hrozně těžký takový cvičení posilování svalů, protože v Evropě a vůbec jako na východ máme jiný svaly na mluvení než amíci. No ale dostal jsem to ze sebe jo, a trvalo to jako dlouhou dobu. No a samozřejmě to herectví bylo takový, že já chodil na... Sunset Boulevard, což je hned jako v Hollywoodu a měl jsem tam skvělého učitele, který mu bylo 95 a prošli mu, prošli mu rukama jako velký hvězdy a byl, je to jiný než tady u nás. Je to v podstatě takový hodně jako hodil mi nějaký text, nic, mi k tomu neřekl a řekl, nauč se to za hodinu, to tady předříkáváš před všema já. já byl úplně hotový, jako, takže jsem, jako byla to velká škola, ale naučilo mě to hodně v tom, že vlastně ta přirozenost toho, toho projevu, vlastně je tam hrozně, jako, na, na to se dává jako důraz. Jo. A, a tady samozřejmě taky, ale, ale dost často je to i to divadelní, vlastně ta, ta věc, u nás ty, ty divadla myslím, fungují víc než tam, takže mě vlastně ta americká škola fungovala nebo vyhovovala víc. A přemýšlel jste někdy, že byste se odstěhoval nastal do Hollywoodu? No, v té době já jsem tam měl právě nabídky, protože to byl problém v tom, že já měl zelenou kartu, jsem neměl takhle, neměl jsem zelenou kartu, ale bylo to těsně po olympiádě, oni mi říkali, že vlastně jako olympionik bych ji dostal jako sportovec, a, ale že by to trvalo nějakou dobu. No a v té době vlastně jsem tam dostal nějaké nabídky a chtěli, abych tam zůstal a abych tam prostě žil. No a já jsem to, to nešlo pro mě, protože já fakt jako eh, mám hrozně rád Čechy a miluji to tady úplně neskutečně, takže já jsem o tom dlouho uvažoval. Zůstal jsem tam asi eh, skoro rok a pak přišlo to, že vlastně se mám v Čechách, že mi nabídli, že bych hrál v Krysařovi, ten hrál Franta Brabec hrál Krysaře, Landa dělala hudbu a já říkám, jako, tak, jako, tak, se vrátím, zkus, si to pak se třeba vrátím. No a odjel jsem, no a tady už vlastně potom začaly producentské aktivity, kde jsem jako se zapojoval s tátou, který měl společnost od 92. roku, s kterou právě natočil, vlastně produkoval a hrál ve filmu Cesta peklem v kaskadérech v 95. roce. No a pak jsme dělali tady s, Seriál televizního hokeje a už se to začalo nabalovat a už jsem tady jako vlastně v tom zůstal, pak jsem tam vodil vždycky jenom na chvilku a e, to heretství jsem vlastně jako posunul na vedlejší kolej, protože mě začalo bavit jako to být za kamerou a, a jako e, šikanovat ty herce před kamerou. <laughs> Takhle oni furt šikanovali mě, tak to bylo jako... No, tu školu jste si zařizoval úplně sám, protože to byla jako vaše iniciativa, anebo to zařizoval ten režisér Luke Bezonex. Uh, no, uh, to jsem si zařizoval já a v podstatě já jsem tam přijel na Blind a nevěděl jsem, měl jsem ušetřit nějaký peníze ze sportu, ty jsem vzal a všichni se mi tam utraktil a ještě jsem si 100 tisíc půjčil od našich. Takže já jsem se vracel a říkal jsem, hm, tak to je dobrý, tak tady mám dluh a jako jediný, co to bylo, tak jsem se naučil angličtinu, potkal jsem lidi nějaký a to, no a ve finále vlastně jako všechno, to, co teď jako dělám, tak dělám, protože jsem se naučil tu angličtinu. Mm -hmm. <laughs> Takže to byl jako obrovský benefit. V dnešní době už je to jako normálka, že každý umí anglicky skoro, ale v té době to nebylo tak úplně jako běžný, že prostě každý by uměl jako perfektně, takže jsem měl tu výhodu a hlavně jako jsem měl možnost díky těm velkým filmům poznat velký režiséry, takže jsem potkal Joe Schumachera, který dělal Volný pád, s kým jsem točil, Rob Cohen, který dělal Triple Rychle zběsilé, Mumy a další, LigBesson, Pátej element, Bio a, a, a Hlubina, a další věci, Leon. Takže to byli obrovský režiséři a já jsem měl možnost se s nimi vlastně nebo s, ne se všima kamarádi, ale třeba s Robem Kojenem jsme skvělí kamarádi. A, a, a to mě hrozně moc pomohlo, protože já tak jako jsem takový vnímavý, že když někde něco se děje, tak já tam jsem a tak nějak to jako na oko sleduju, pak si to stejně udělám podle sebe, ale je to dobrá škola. Jako líbí se mi, když můžu sledovat na těch amerických filmech, jak to vlastně běží a jak to funguje.